Nestarosto, dnes jsme v obecnici na obecním úřadě a vy jste dnes předával plakety za darování krve. Jak to tady probíhá? No tak každý rok na jaře tady přijmeme vždycky ty dárce krve a předáváme jim plakety, no a potom samozřejmě mají nějaké to občerstvení. Jak byly plakety rozvrženy? Tak letos byly dvě zlaté, jedna stříbrná a pět bronzových. Odběru se zúčastnilo asi 50 lidí, ty byly darovat krev hromadně? Ano, hromadně, vždycky každý rok to dávají dvakrát roka hromadně. Jak to organizujete, tuto slavnost? No tak víceméně to organizuje Červený kříž tady v obecnici, nicméně to tady předávání těch plaket a tohle organizuje obecní úřad. Takže nejdřív je přijmeme tady na obecním úřadu a poté teda jdeme do restaurace místní, kde teda mají občerstvení a kde se pohovoří vůbec o nějakých problémech vůbec tak všeobecně. Vy zde na obecním úřadě neděláte jenom dárce krve, ale myslím, že děláte i vítání občánku a podobná akce. Ano, děláme vítání občánku a s žákům 9. tříd se každý rok tady předává vysvědčení slavnostní. Jak si žije obecnice? No tak já si myslím, že celkem dobře, nějaké plány i pro letošní rok máme. Máme tady konečně se nám podařilo teda koupit od církve faru a tu budeme předělávat na Centrum celoživotního vzdělávání v Pardubickém regionu v hodnotě 22 milionů. Dál máme plánu vytvořit nový prostor pro tělocvik ve škole, to znamená výstavba nové tělocvičny a komplet rekonstrukce základní školy, ta hodnota je nějakých 32 milionů korun. No a dále bychom rádi vystavili ještě sběrný dvůr, který tady chybí a který bychom tady chtěli mít. Ta hodnota je nějakých 5 milionů korun, je to všechno z dotace. My vám přejeme za televizi Funka hodně úspěchů. Děkuju moc. Dobrý večer. Dneska mimořádně z mé strany informace, Příbram prohrála s Kladnem v dnešním zápase, vyrovnaném zápase 3-1. A máme u mikrofonu Láďu Mikulenku, tak se ho zeptáme na jeho pocity z dnešního zápasu. Tak zápas, jak už si podotknul, byl vyrovnaný z obou stran. Dva sety se zápas lámal v koncovkách, kde jsme prostě byli horší ve dvou balonech. Kladno měl větší štěstí, uhrálo si to a berou vítězství v tomhle zápase. V čem byl zásadní rozdíl mezi Kladnem a Příbramem? V proměňování bodových balonů, si myslím já, protože my jsme udělali pár chyb na bodovkách, Kladno a zablokovalo, nebo jsme si to povyházeli sami, když to a pak na pozornosti. Příští zápas bude v neděli. Co do té doby vymyslíte? No, chtělo by se to maličko zlepšit napřímu a prostě víc se prostě nahecovat a hned, protože máme co zpět. Ještě jednou, co do té doby vymyslíte? No, takticky se připravíme víc na Gromadovského, který skládal dost balónů, takže bychom potřebovali v neděli ubránit, no a uvidíme, jak to půjde. Budeme držet palce, aby v neděli jste vyhráli a aby jsme se s Kladnem samozřejmě, takže budeme držet, aby jsme v neděli porazili Kladno a vrátil se zápas sem do Příbramské haly. Pozvánka nějaká pro diváky? Určitě. Budeme vás potřebovat, doražte vojným poštu na Kladno, hrajeme po česti a pojďte nám pomoct to vrátit sem.
U mikrofonu máme Petra Havrlíka, bývalého hráče VK Příbram. Dobrý den. Dobrý den, Petře. Dobrý večer, Dobrý Petře. Den, Mirku. Jak jsi viděl dnešní utkání, jestli jsi neměl čas sledovat zápas, než by jsi se staral o tvé dva budoucí hyperaktivní volejbalisty. Zápas jsme samozřejmě stihnuli sledovat, škoda toho třetího setu, nebo čtvrtýho, teď nevím, kdy jsme měli podle mě vyhrát, bohužel to tam nevyšlo. Byl to rovnocenný soupeř dneska, no. mohlo to být 1-1, mohlo to být zajímavější, teď to bude hodně těžký nakladně. Teď to samozřejmě bude hodně těžký a co to máš, jak jsi vzpomněl, máš dva syny, jak ty se připravují na volejbalovou kariéru svého po svém otci? Tak zatím jednomu jsou 3, druhýmu 5, takže zatím se úplně nepřipravuju. Ten 5letý už by mohl začít. Samozřejmě s balonem je to baví, když je čas, tak je beru do tělocvičny, aby se trošku odtrkali a uvidíme, jestli k tomu budou mít boj, zatím to je právě. Díky. Prosím. Takže dámy a pánové, vy kdo máte 5, 6, 7, 7 leté děti, šup s nima do volejbalového klubu Eurosty Příbram. Díky a doufejme, že se uvidíme 28. března od 18 hodin tady v Hale Aqua Centra. Díky, ahoj a dobrý večer. Ve čtvrtek 15. března byla zahájena ve Hvožďanech unikátní výstava stavebnice Lega. O výstavě jsem se bavila s paní starostkou Markétou Balkovou. Jak vlastně vznikl nápad na výstavu? No, bylo to tak, že jsme na podzim navštívili jednu menší výstavu se svým dítětem a s jeho kamarádem a víceméně byli trošku zklamaný. Já říkám, takovou výstavu bychom si mohli udělat taky. No a děti se toho chytli, jak to tak bývá. A tady ta věta, tady jsem řekla, že jsme si to mohli udělat sami. Tak oni se toho chytli a víceméně byli jak zimnice a v lednu jsme se rozhodli, že teda výstavu uskutečníme. Takže jsme udělali avízo do regionálního tisku, spojili jsme se školou, víceméně od ledna stavíme. A kde se všechny tyhle stavebnice vzaly? Kdo je stavěl? No, stavěli je malinký, velcí, mladí, staří. Máme tady modely od dvouletých dětí, máme tady modely od dědečků, modely přivezli doktoři, právníci, účtaři, páni inženýři, děti. Tak. Takže jsou to soukromé modely. Chtěla bych říct, že výstava je unikátní v tom, že není komerční, my jsme si výstavu nezaplatili. Ale je opravdu dělaná s láskou a prostě sami jsme si ji dělali. Čekala jste, že bude taková účast? No, musím říct, že jsem v začátku měla strach, že se nám lidi nepřihlásí, ale když teda tady máme modely z Prahy, z Příbramy, z dalších prostě velkých měst, tak ve čtvrtek, vlastně před jarními prázdninami, tak už jsem si myslela, že už to nabírá poměrně velký jako rozměr. No a de facto poslední model, ještě dneska volali lidi, že by chtěli přivést modely, tak samozřejmě ještě asi v půl třetí jsme dodělávali výstavu. Je tady 40 vystavovatelů a na 350 modelů. Jaké modely tady vlastně máte? Tak je to od toho Lega pro nejmenší od Dupla vlastně až po Technics. Jsou tady roboti, máme tady robota, který dokáže pozdravit. Jinak mezi naše takové nejvzácnější modely tak patří model planetární sondy Opportunity, která v roce 2003 přistála na Marsu. Máme ji bezplatně zapůjčenou z hvězdárny z Plzně, takže tímto jim moc děkujeme. Další zajímavý model je metrový model londýnského Tower Bridge, což je prostě nejznámější londýnský most. A potom taková rarita, je tady nejstarší Lego z roku 1974. Dá se říct, že každý model je unikátní. A ještě bych ráda pozvala opravdu diváky, aby se přišli podívat, protože jestli má Los Angeles Hollywood, tak my tady máme Legowood, typickou skálu prostě s bílým nápisem. Takže ať přijedou, pro malé děti je tady udělaný dětský koutek, každé dítko si odnese nějakou památku, ať už v podobě omalovánek, samolepek. A při dnešní vernisáži, tak vlastně všichni děti, které tady byly, tak ochutnali výborný Lego dort s jedlýma kostičkama. Dneska byl zahajovací den, tak kdy se budou moci diváci sem přijet podívat?
Takže ve všední den, tak aby mohli diváci přijet i po práci, tak máme od 15 do 18 hodin a soboty, neděle, tak kromě polední pauzy, tak je to od 10 do 18 hodin, tam je potom 2 hodiny pauza přes poledne a jinak samozřejmě tímto můžou přijet i školy, školky a školy z nejbližšího okolí jsme obeslali, takže už se nám plní dopolední termíny, jinak pokud by třeba měli zájem organizované skupiny, tak zavolat na obecní úřad do Hvožďan a rádi výstavu zpřístupníme i mimo teda otevírací dobu. Pro nás je největší jako zadosti učinění a radost z toho, že máme dneska při vernisáži plno. Je tady spousta lidí, ať už s Příbrami, i ze vzdálenějšího okolí a úplně musím říct, že nás to dojalo, protože takovýhle velký zájem jsme opravdu nečekali. A opravdu výstava vznikla díky dvou klukům, kteří byli fakt jak zimnice, jsem říkala. U mikrofonu mám právě ty dva kluky, kteří za to můžou, že tady dneska výstava je. Tak kluci, jak vás to napadlo? No, vzniklo to celý tak, že byli jsme v jednom z regionálních měst a měli tam výstavu, která nás znepokojila a tak moje mamka zmínila, že to jsme si tu výstavu mohli udělat sami. Tak tady to takhle je. A jak jste spokojený s tím, jak to tady dneska je? Je to dokonalý, až na to, že nám teď spadl vlak, takže to se asi nepovedlo. Tak jak vidíte, výstava stojí opravdu za to. Navštívit ji můžete v Hvožďanech do 1. dubna. Pro zprávy Příbram, Karolina Petráňová. V areálu 1. FK Příbram se ve středu 21. března konala celodenní stáž. O jakou stáž šlo, to nám poví hlavní organizátoři. Myslím si, že ten program dnešní bude hodně pestrý pro ty trenéry. Je hezký, že se přijelo na nás podívat, nebo přišlo se podívat na tuhle akci plno trenérů, nejenom tady z okresu Příbram, ale i vlastně z celé republiky. Vlastně v úvodní části je to zaměřené na dospělý fordímu. V tomhle tréninku se přesunuli do učebny nebo vlastně do tiskovky, kde měli debatu s našima vlastně nejzkušenějšíma hráčema, s Petrem Grajciarem a s Tomášem Zápotočným. Teďkom vlastně následně bude oběd, po obědě bude, myslím si, že vyšší část tohohle programu, kdy vlastně oba dva zkušení lidi vlastně v českém fotbale, ať už Tonda Barák nebo pan Saplár, budou mít přednášku. A po přednášce samozřejmě ukázka tréninků. Začneme od těch nejmenších, přípravkový kategorie, žákovská kategorie a samozřejmě i dorostenecká, ta nejvyšší, ta U19, vlastně celostátní liga dorostu. Poté budou mít zase čas na nějaké občerstvení, kávičku, trošku spočnou a přijde naše vlastně dlouholetá fyzioterapeutka na tom, aby byli vlastně dobrý po té zdravotní stránce. A závěr nebo ukončení vlastně celé téhle akce bude přednáška našeho sportovního ředitele pana Petra Janoty, co se týče vlastně celého chodu té akademie nebo těch kluků, kteří jsou tady vlastně přímo v té akademii ubytovaný a který působí tady v akademii. A co je smyslem dnešního dne? Tak je to stáž pro trenéry v rámci projektu Fotbal spojuje, který jsme znovu oživili, znovu jsme ho přivedli k nám do města. Jsou tu dvě skupiny trenérů. Jedna je skupina, která se chce prostě vzdělávat, chce vidět, jak to funguje v profesionálním klubu, a druhá je skupina trenérů, kteří se přihlásili přes Fatscher a ty získávají kredity v rámci své trenérské kariéry. Dostanou trenéři nějaké potvrzení nebo diplom, že tuto stáž absolvovali? Trenéři ano, dostanou diplom, dostanou certifikát, diplom, můžeme tomu říkat, jak chceme. A o tom, že stáž absolvovali, úspěšně podepsanou mnou a naším sportovním ředitelem panem Saplárem. Kdo vymýšlel dnešní program? Je to nějak daný asociací, nebo si to může vymyslet přímo ve vnitř toho klubu? Nějaké standardy to má, ale řeknu, hodně to vymýšlel vedoucí naší mládeže Dan Huňa s Petrem Janotou, potažmo se mnou a pár dalšími členy klubu. Z jakého
jakého důvodu jste se zúčastnil dnešní stáže? V podstatě jsme se zúčastnili z vlastní iniciativy, aby jsme se přiučili něco z hráčské profese, jsme naskočili do trenérské, takže jsme chtěli zase vidět, jak to funguje jinde a přiučit se nějakým novým metodám a aplikovat to potom do našeho klubu. Něco už tady máte za sebou, pár hodin tady jste. Jak se vám to zatím líbí? Líbí se nám to moc. Byli tady ligoví hráči, takže tam jsme od nich slyšeli nějaké postřehy z jejich kariéry. Tréninková jednotka A týmu, která měla hodně kvalitní úroveň a těším se ještě na ty přednášky o těch mládežnických kategoriích, které se nás vlastně nejvíc týká. V sobotu se koná legendární koncert skupiny Spelbl Helpers tady v Příbramském kulturním domě. Při té příležitosti jsme vyspovídali jednoho z členů kapely. Jste vlastně jako kapela Spelbl Helpers, jste vlastně revivalem legendárních AC/DC. Co vás vlastně přivedlo na to vůbec založit revival a proč právě jste zvolili AC/DC? Tak vlastně tato kapela, bych řekl, že vznikla trošku náhodou. Jsme s Ivanem Ajzem kdysi před asi 23 lety spolu hráli v jedné legendární příbramské kapele, která se jmenovala Galan Martin. A ta kapela hrála málo na koncertech a my jsme si řekli, že chceme ještě hrát víc, takže spolu zkusíme dát dohromady další kapelu zábavovýho typu, která bude hrát hlavně covery všech možných kapel. Jako první jsme začali dělat naší jednu z nejoblíbenějších kapel, což jsou právě AC/DC. A oslovili jsme Petra Průšu, kterýmu si myslíme, že se dějí naprosto dokonale, takže vlastně jsme už u toho i zůstali. Že jsme se domluvili nakonec, že zůstaneme jenom těch AC. A byla to, dalo by se říct, i trošku tak náhoda. Ale jsme za tuhle náhodu strašně, strašně rádi. Říkáte se i Spelbl Helpers. Jak jste vlastně na tenhle ten název přišli? Tenhle ten název kapely vymyslel Ivan Ajs, protože jeho vlastně oblíbenou postavou pohádkovou jsou Spelbl s hudumníkem, což samozřejmě je nás celý kapely, to je to naše dětství, mládí, takže jsme po přemýšlení, jak by se kapela mohla jmenovat, zvolili tenhle ten název a jsme taky rádi, že jsme ho zvolili, že se nám občas i stane, když třeba hrajeme v Německu, tak ve východním bývalém, tak samozřejmě Spelbl s hudumníkem znají tam. Za dobu koncertování jste si vytvořili poměrně stabilní fanouškovskou základnu, a to nejen tady v Čechách, ale třeba právě i, jak jsi zmiňoval, v Německu. Čím si vysvětlujete tu věrnost těch fanoušků, že prostě ty koncerty jsou vždycky vyprodaný, že tam je vždycky hodně lidí? Tak, já bych to rozdělil na dvě části. První je, že svým způsobem to není až tak naše zásluha, protože jsme si vybrali jednu z nejlepších kapel, kterou jsme si vybrat mohli, ale v žádném případě jsme si ji nevybrali jako kalkul, ale protože je to opravdu muzika, kterou můžu říct za sebe, za Ivana a za Petra, za zpěváka, že to je vlastně kapela našeho mládí, kterou jsme hráli ještě právě v Axiálu, ještě než jsme založili tenhle ten revival, tak už jsme ji hráli od nějakých svých třeba 15-18 let. Takže v podstatě skoro od začátku existování kapely AC/DC. A jak jsem říkal, je to muzika našeho mládí, která nám vydržela zaplať pámu do dneška. Budete hrát teď za pár dní v Příbramském kulturním domě. Na jaký slavný pecky se teda můžou návštěvníci koncertu těšit? Co zahrajete? Zahrajeme téměř všechny. Ale my jsme, když jsme vybírali repertoár, tak jsme taky koketovali s takovou myšlenkou, že bychom třeba hráli méně známé písničky, aby jsme třeba seznámili lidi vlastně s tvorbou AC/DC. Třeba jsme nechtěli hrát Hell's Bells, ale nedalo se to, musíme hrát i Hell's Bells. Samozřejmě hrajeme ji rádi, tím nechci říct, že by jsme ji neměli rádi, to v žádném případě, ale chtěli jsme hrát i méně známé písničky, ale bohužel nám to lidi úplně moc nedovolí. Takže opravdu hrajeme ty největší fláky a když vybíráme třeba nějakou písničku, kterou budeme hrát, když chceme trošku obměnit playlist, tak se vybírá těžce, protože
dalo by se říct, až možná na pár výjimek, tak co písnička od AC/DC, tak pro nás je to hit. A pojďme ještě na závěr teda pozvat lidi, kdy mají přijít na koncert z Pables Helpers do kulturního domu. Takže já bych chtěl pozvat příbramské posluchače a fanoušky AC/DC, doufám, že můžu říct i fanoušky Pables Helpers. Přijďte nás podpořit 24. března v sobotu, koncert bude začínat cirka od 8:30. Tak nezapomeňte, v sobotu 24. března od 20:30 tady v kulturním domě v estrádním sále. března odstartoval předprodej vstupenek na Petra Nadě, jehož koncert se uskuteční 31. května ve sportovní hale na Dobříši. Jak se těšíte na koncert Petra Nadě? Jsem moc, strašně se těším. A jaká je vaše nejoblíbenější písnička? Samozřejmě Kristýnka. Já se přiznám upřímně, že my jsme měli ze 4 měst nabídku na vystoupení Petra Nadě, s kterým naše agentura VDN Promo zahájila spolupráci, ale nakonec jsme se rozhodli pro Dobříš, protože zejména kvůli skvělému publiku, které tady panovalo na koncertech Lucie Bílé i Hanky Zagorové, ale taky kvůli skvělému přístupu vedení města, které i přes nějaké porodní bolesti vždycky nás podpořilo. Věřím, že po asi 32 nebo 33 letech, prostě něco přes 30 let, kdy se vrací do stejné haly, jenom trošku už zmodernizované, protože je úplně nová, to Petr nějak pořádně rozbalí a přijede stejně jako tenkrát s kapelou Indigo. Série koncertů na Dobříši pokračuje, tentokrát sem zavítá Petr Nať. Co na to říkáš? Já jsem moc rád, je to třetí koncert v pořadí. Jsem moc rád za to, že se podařilo opět tento koncert organizovat. A velkou odměnou je to, když vidím, kolik lidí v rámci předprodeje vůbec na předprodej dorazilo. Takže to mě ujišťuje v tom, že koncerty ve městě Dobříši mají cenu a určitě to má cenu. Určitě bych touhle cestou chtěl všechny Dobříšáky pozvat a věřím, že si to tam společně pořádně užijeme. Takže přijďte. Takže nezapomeňte, koncert Petra Nadě už 31. května ve sportovní hale na Dobříši. Vstupenky jsou v prodeji na infocentru města Dobříš a nebo v síti Ticketstream. Hornické muzeum Příbram pořádá již 2 desetiletí jednu z tradičních akcí, která má název Velikonoce v Hornické chaloupce. Letos tato akce probíhá již od 19. března a potrvá do 1. dubna na Boží hod velikonoční. Chtěl bych touto cestou co nejsrdečněji pozvat všechny diváky a posluchače televize Fonka na tuto naši interaktivní akci, při které chceme připomenout staré hornické tradice, tak jak havíři před těmi 100 a více lety se těšili na přivítání nejvýznamnějších křesťanských svátků, kterými Velikonoce byly. Tuto akci pořádáme zde v historické hornické chalupě, která je součástí našeho muzea a byla prohlášena národní kulturní památkou. No a my se snažíme, jak už jsem řekl, interaktivní formou přiblížit jednotlivé zvykoslovné činnosti a rukodělné práce, které jsou právě spojeny s těmito nejvýznamnějšími křesťanskými svátky v prostředí industriálním, to znamená v prostředí hornické rodiny. Horníci byli lidé zbožní, každý den v podstatě riskovali svůj život pod zemí a proto i ten duch Velikonoc je zde trošičku jiný než například někde na venkově. A sice setkáváme se zde například s výrobou korálků v podobě řemesla, kterému se říkalo rozhárnictví, což bylo řemeslo, kterým se zabývaly právě ženy horníků a oni vyráběli faktorským způsobem ozdoby z korálků, zejména pro Svatou horu různé růžence a podobné předměty. Zrovna tak zdobení velikonočních vajíček se provádělo pomocí vosku, protože v nejedné z hornických rodin se z vosku odlévaly buď svíčky, anebo se vyráběly takzvané obětiny, takže ten vosk samozřejmě sem náramně patří. Další takovou typickou věcí bylo vyřezávání plastik hornických patronů svaté
barbody svatého Prokopa, kterými si horníci zdobili svoje příbytky. I tato činnost je zde prezentována, nebo výroba svatých obrázků. No a tím se vlastně napověděl, co zde návštěvníky čeká, zejména ty nejmenší. Rádi bychom, aby se zejména rodiče s dětmi nebo školy seznámili s touto činností. Mají možnost si tady ty jednotlivé rukodělné činnosti vyzkoušet a svoje výrobky si odnést na památku. Touto cestou bych chtěl pozvat vlastně všechny posluchače a diváky televize Fonka, zejména na víkendy, na víkend 24. a 25. března a potom na prodloužený víkend, to znamená od 30. března do 1. dubna, kdy hornická chaloupka bude otevřena od 10 do 17 hodin. I mezi tím zde samozřejmě probíhají tyto ukázky. Souběžně s Velikonocemi v hornické chaloupce naše muzeum nabízí obdobnou činnost ve skanzenu ve Vysokém Chlumci, která tam začne v pondělí 26. března a potrvá rovněž až do Božího hodu velikonočního, to znamená do 1. dubna 2018. I tam jsou všichni srdečně zváni. Zdař Bůh. Jestli Krista Pána Židům prozradit, za to budeš pekle hozit. Luciferem se dá smažit. Ben, ben, blechy ven, a vajíčka do košíčka sem. Stars in sky, let's dance for a while. Heaven couldn't wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.